Ahoj děti, podíváme se na stranu 46, na úvodní žlutý rámeček. Je oddělení a vidím, že jak v dělenci, tak v děliteli jsou nuly, které se škrtají. To si nechám vysvětlit tady na tom videu. Takže dělení, dělenec i dělitel zakončený nulami. Tak jdeme počítat, co budeme dělit. 8 000 děleno čtyřmi, ale to už jsme se učili předtím, to, to se dělá takže se dají nuly pryč. No, viděli se to bez nul. 8 děleno 4 rovná se 2. No a teďka ty nuly zase vrátíme. 8 děleno 4 rovná se 2 Ale nuly měly být jak udělence, tak udělitele. Tady nejsou, tady jsou jenom udělence. Tak dobře, tak třeba další příklad. A tady už to je. 8 děleno 40. Teď nám tady nuly asi něco budou radit. Pokud dělence i dělitele vydělíme stejným číslem, výsledek se nemění. Aha, a jak to použijeme? Vydělit dělence i dělitele stejným číslem. Objevily se v každém čísle 1, nula. dělené dělence i dělitele vydělíme číslem 10. Když dělíme číslem 10, tak ubíráme nulu, takže ubereme jak v dělenci, tak v děliteli. A ještě si tady nechám poradit nějakou pomůckou. Takže zjednodušená pomůcka. Jsou-li dělenec i dělitel zakončeny nulami, odebereme u dělence i dělitele stejný počet nul, to se stalo, a příklad vyřešíme. Aha, takže Vydělit stejným číslem znamená odebrat stejný počet nul, takže tady jsme dělili 10, takže jsme ubrali jednu nulu a zůstal nám tady vlastně příklad 800 děleno 4. No a to vlastně to počítáme jako předtím. Takže to je, ano, 800 děleno 4, 8 děleno 4 rovná se 2 a 2 nuly k tomu rovná se 200. Mhm. Dle bych chtělo ještě Nějaký příklad na procvičení. Tak, 8000 děleno čtyřmisty. Tak, vidělím stejným číslem, objevily se tam dvě nuly. Dělence i dělitele vidělíme číslem 100, takže dvě nuly, sdělence i dělitele pryč, zůstalo mě 80 děleno 4, to je 8 děleno 4, je 2 a 0 k tomu. Takže 8 tisíc děleno 4 ty rovná se 20. Jo, potom ty nuly zase musíme vrátit. 8000 tisíc děleno čtyřmi tisíci. Tak, vydělíme tisícem, dělence i dělitele vydělíme číslem tisíc, takže z obou čísel poškrtáme 3 nuly a zbylo nám 8 děleno 4, no to se rovná 2. Takže 8 tisíc děleno 4 tisíci rovná se 2. Mhm. Takže co tady bylo ještě důležité? Tak tady je takový přehled, takže já ještě jednou přečtu. Pokud dělence i dělitele vydělíme stejným číslem, výsledek se nemění. Takže to je to škrtání. A jsou-li dělenec i dělitel zakončený nulami, odemereme u dělence i dělitele stejný počet nul a příklad vyřešíme. No tak, cvičení jedna. Zjednodušte příklady a vypočítejte je. Jdeme na to. 8 000 děleno 20. Vydělím stejným číslem dělence i dělitele, to je 10. Asi to tady takhle napíšu. To znamená, že poškrtám nuly jak udělen se, tak u dělitele. Co mi tady zůstalo? 8 se děleno dvěmi, to je 8 děleno dvěmi rovná... Jo, to si ještě sem přepíšu. 800 děleno dvěmi mi tady zůstalo. A to je 8 děleno dvěmi 4 a dvě nuly k tomu 400. Tak, 8000 děleno dvěma sty. Vydělím stem, čili uberu dvě nuly jak s dělence, tak s dělitele. Zůstalo mi tady 80 děleno dvěmi. 8 děleno dvěma rovná se 4 a 0 k tomu 40. 8 tisíc děleno dvěmi, tis, dvěma tisíci. Vydělím dělence i dělitele tisícem. Čili tady poškrtám 3 nuly. Tady poškrtám 3 nuly. Zůstalo mi 8 děleno dvěma a to se rovná 4. Tak teď si chviličku... Přerušte video a tohleto si zkuste vypočítat sami. Máte? Jo? Tak jdeme na to. Podíváme se na řešení. Na řešení se podíváme a máme tady. Tohle je správně, tak jak jsme počítali tady. Tady dvě nuly, tady dvě nuly, dělilo se s 60 děleno třemi rovná se 6 děleno 3, rovná se 2, rovná se 20. Tady jste dělili 10, zůstalo vám 420 děleno 6, 42 děleno 6 rovná se 7, 0 k tomu 70. Tady 2 dvě nuly, 2 dvě nuly, čili dělili jste stem 56 děleno 7 rovná se Osm. Pochopili? Jestli ještě ne, tak klidně si puste video dalšího cvičení, tam budeme počítat dál.